Tak jo, zdarec lidi, vítám vás u dalšího let's play Shake and Fidget. Teď je epický víkend, což znamená, že budem prolustrovávat zbrojernu a červobchod a budem kupovat nějaký ty věci. Dobil jsem si nějaký ještě houby, protože zas mají nějaký akce. Tady vidíte nějaký balíček, že tam máte 150 duší. Už se mě otevřelo peklo, dáme se do pekla. A nějaký houbičky navíc, krystaly a tak dále. Takže vám ukážu, tady mám vlastně tu pevnost, kterou jste viděli, tady vlastně nic nového není, tady to je docela pomalu, ale už mám peklo, tady už jsem začal, dneska, nějak jsem ještě, zde bude správce. Nějak ještě musím zjistit, na co vůbec to peklo je, já jsem se potom ještě moc neštudoval. Uvidíme, ale otevřelo se mě, to je tak jediný. Jinak budeme splachovat dneska, takže si půjdeme prvně spláchnout a víte co, prvně já musím rychle protočit hospodu, protože potřebuji peníze. Takže já jedu na peníze. Tohle. To rychle přeskočím. O, máme kolo v tom, tyvo. Ale co dělám? Dobré ráno. Protočíme rychle. Hospodu. Potřebujeme fakt prachy. Máme málo. To je jako, že mám otočky zdarma. Ahoj. Nebo co to je? Co chceš? 300 pade. Přesuň kolo na svého avatara a znovu je... Kolo štěstí 2. To je drsný, máme z nějaký kolo štěstí vylepšený. Jinak tady už mám 1000 run, takže už budu mít očarovaný ty předměty. Max. Takhle to tady zlepším. Musíme rychle ty prachy. Ahoj. Nazdar. Takže tady si vylupem nějaký prachy. Tak. Dobrý ráno. Nazdar. Jinak je asi 8:30. Zrovna jsem nějak vstal. Nasnídal jsem se, takže jsem ještě takový zlámaný. Určitě chceš, abych se ti podepsal. Určitě no, ale do kotle. Dáme vám. Co hledáš? Dobré ráno. Dáme to do kotle. Dobrý ráno. Jaký vylepšení. Pardon. Korona. Korona útočí. Ahoj. Nazdar. O, 800. Je tohle. Potřebuješ něco? On těch prachů budem potřebovat dost. Protože ty epiky, když vylutujem. Hledáš snad nějakou práci? Tak, stojí kolem milionu. Když ještě budu lektvary, že když budem červobchod protáčet, tak určitě budem kupovat lektvary. Dobré ráno. Nazdar. Tak, tohle bychom měli. Prodáme to všechno. Dobrý. Prvně spláchnem, že by to byla kontraproduktivní, kdybych měl zhajznout nějakou věc dobrou a zase ji koupil. Takže si prvně spláchnem. Mám teda auru 12, to jsem zvědavý, co padne. Takže 1, 2, 3. What?
Co to do prdele je? Ty vole, tak tohle jsem fakt nečekal. Ty vole, pan Větívka mě padl. Ježiši, proč jsem to prodával, jsem to mohl rozebrat. No nic. Tak jdem na to. To jsem teda mohl rovnou jet. Tak prvně dáme zbrojírnu. Jdem na to. Vidíte? Tady u... Druhé já, pro snadnou změnu výzbroje a nemečkanou zbroj. To je drsný. Vidíte, tady už mám runu, poškození chladem, 2%. Co je tohle? Pro snadnou změnu výzbroje a nezamačkanou kroužkovou zbroj. Já... Kompletní sadetojí výbavy pomocí točitka avataru vlevo nahoře můžeš prohodit nějaký nošený předmět s alter egem. Jo takhle, já už to chápu, to máte dvě postavy v uvozovkách. Zase budeme se dodělávat slot, tyjo. Milion. Okej. Okay. Já si vemem. Lalala. Jak... Už by to nějak padalo, to se říct nedá. To mě to je nějaký hit. Včera jsem měl dvě pivínka, jen tak na okošt. Teď týden nepiju, jako by vždycky přes týden, se dávám boraz. OK, zatím se to necháme vedle. Vypadá dobře, tyjo. Ty vole. Epiky. Myslím, že jsem koupil ty houby. Dobré. Takže když se na to dívám, tak musím mít tak 366 a víc. Ty epiky. Epiky. A nechci všechny atributy. Budem brát jenom 3 stats. Nashledanou. Rodné údolí. Co to je? 736 tisíc. To je lepší. Kašlu na to. Jako třeba 300 nebudou hrát roli, jo, když budu mít tady tu novou věc. No to prdím, jako abych zase vylepšoval něco. Ale já nechápu to prohodit nový předmět s druhým já. A co to druhý já? A to je tady výdrž je udělaná všechno. Já to jako nechápu, jako a je to něco dobrý. Si to musím pak vygooglit, tyjo. To jsou takový novinky, to nebejvalo před těma 4 rokama. No.
Nechceme všechny atributy. No, vypadá to, že padne dost hub, tyjo. To ještě to vylepšení všechno, ježiši. Tady je zajímavý rozptyl, až 2000, tyjo. To je dobrý, tam to, co máme. Zase nemůžeme být pinklich. Jak to říkám, o jednu, ale ty mají slot. Ale mně se to normálně vyplatí koupit tohle, protože mají slot a já bych ho musel dodělat. Takže tohle dám asi Mageovi nějakému druhému. Takže tohle se mně vyplatí. Co potřebuju? Já potřebuju čestku a boty. Takže už budem proklikávat jenom boty a čestku. Si teda padne, ty měl taky vypadnou čučky, ty jo. Nechcem. Chcem boty. Čestku. To abych to nepřekli. Už se málem stalo. To je klikačka, ty vole. Ježíši, padej, ty vole. Někdy byste neměli vůbec houby, tak si vůbec nezahrajete. Co teda myslím. To mě... Poto. Ty vole, už 500 v prdeli, 300 v prdeli. Ježiši, ho ne, já potřebuji tu čest. Boty, yes. Ano. A už jenom čestku. Nic jiného kupovat nebudu. By muselo být o hodně lepší. Ty vole, si vůbec padne. Víte, co jsem udělal? Já jsem jednou včera kliknul na zbroj jednu a padla mě ta čestka. Takže jsem si říkal, že dneska protočím určitě novou. Tak jsem mu dal do toho záchodu. A ona padla ta větev. To je vymrdaná větev, tyhle. Prosím, pěkná čestka. Hlavně ať to má slot, ať to nemusím dělat. Čestka. To je 2, 3. Se nevyplatí. To radši protočíme tak 15 zub. Bože, čestka, ty vole, už mu yes. OK. Takže tady musím udělat slot.
Yes, to udělám z toho. Dobrý, no, takže já budu muset vyjmout, sundat předmět. Jaký tady je drahokam? Tady je dobrý. Vynětí drahokamu. OK. Takže rukavice. Mám si je. Vynětí drahokamu. Rozebra předmět. Vynětí drahokamu. OK. Čestka. Vynětí drahokamu. Jo. Palice. Vynětí drahokamu. Tohle asi nejvíc, ne? 76. Jo, tu 76 si musím nechat na zbraň. Nebo jaká je tady? Jo. Tady to taky vyjmu. A boty. To taky vyjmu. Proč má mage rukavice? Jo, má to dobře. Ježíši, on se mi to zase ukazuje. On neukazuje. Dobré ráno. Jo, to je jedno. Ne, dáme to do toho. Dáme to do záchodu. Tak. Tady jdeme čarou. Potřebuji všechno. Asi budem kupovat ty elixíry. Samozřejmě jenom co budem potřebovat. Už se to krátí. Už to bude drahý. Rovnou to tam dáme. A já ho úplně rozeberu. Rozebra předmět, to se mi nevyplatí. Já ho rozeberu, rozeberu. Čekaj, já ho dám Mageovi, ježišumarjo, jsem to málem zas. Ježiši, co dělám? Jo, to rozeberu. Vypiju. Jako my těch elixírů máme hromadu, jo? Já nevím, jestli to budu kupovat vůbec. Si protiřečím. Tohle bude těžký. Tak, já už nekupuju. Že tenhle. Ach jo.
Udělám jednu věc. Hodila by si mi pomocná ruka. Je taky. Promluvme si. Rychle prachy. Parádní. Stavky zrovna jdou do zbrojírny. Jenom prachy potřebujeme, takže rychle to tady odklikáme. To já mám dobré ráno. V krku koroňák asi. Pěkně mručíš. To mručím já po pár škupkách. Brzo ten luk budeš mít napjatej až k prasknutí. Stavku. Každý den je tu něco nového. Tohle. A tady si. Tohle. Jsem rád, že jsi tady. Tohle určitě. Dobrý ráno. Tohle byl asi delší, doufám, že to nevadí. To je tak nefér. Třebujeme cash. Tady jsi. Tak. Čarobchod. Očarování? To už jsem pověsila na hřebík. Tak. 11 mega můžeme kupovat. To je, budu to muset přestat kupovat. Takže já nemůžu. O. Jo, to je stejný. Pane bože, ono nic nepadá tady. A takových věcí potřebujeme. Tak, a už nic nekupuju. Jo. Sranda, tady je novej. Musím to dát Majovi, co? Teď už potřebujeme jenom trinket. Tyve, to než najdem. Elixíry už nekupuju. Už na ně nemám. No tady na ten ještě. Trinket. Uj, teď jsem to posral. O, tenhle mám. Tyve, už mám elixíry asi na rok a půl. Yes. Tak jo.
To jde, jaký tady je, jo, ten vynětí drahokam, okej. Okay. Tady mě zbyl jeden drahokam. Takže mám jednu věc. Tak. Tohle hodíme pak do toho. Tak jo, zase mi to vylepšilo. Taky vylepšíme. Dobrý, tak to opadlo docela dost. Zkusíme nějaký podzemku. Jestli se to zlepšilo. Asi tohle. Počkej, mi se otevřelo nějaký podzemí. Ono se mi možná nějaký otevřelo. Jo, tady. Se dáme v dalším videu. Tak doufám, že se vám tady to líbilo. Počkejte, já to tady naperu. Runy. Doufám, že se vám tady to video líbilo. Samozřejmě to sdílněte. Já myslím, že už dost ve středu budu mít snad hotovej merch. Snad. Už to doděláváme. Včera jsem zkoušel mikinu. Bude fakt top. Takže sdílněte to, samozřejmě dejte odběr, like, vy to znáte a samozřejmě sledujte i na Instagramu, takže zdarec.